Takže hledáme kluka, 30 let, herec, měl by být charismatický, aby prostě utáhl celou tu kampaň. Tak, yes. Ale hlavně by měl být... Tak v první řadě musí být hodně tvárný, že? Mm-hmm. Aby prostě uhrál od toho westernu až po tu romantickou komedii. Ale měl by mít hlavně... Fotogenický, dobrý na kameru by měl být, prostě jako, si to mít takovou tu jiskru. No, ale říkám, hlavně by měl... Ty bys měl být hlavně sticho. Takže můžeme zavolat prvního. Dobrý den. Takže bychom začali kovbojem. Teď všude okolo vás jsou indiáni, vy střílíte. Teď se vám splašil kůň. Já se bavím. Můžu se zeptat, kdo je tady poslední? Já! A nechcete se na to vykašlat? Proč? No, protože jste malej. A řekněte větu, já to dělám. Udělejte takový jako pozice, kung fu. Kopat, kopejte. Znáte film noir, víte, co je film noir? Jasné. Nemusím vysvětlovat, jste herec, zkušený. To bylo minulý rok natočené, myslím, ne? Právě. Aha, tak to ne, tak... Jak říkám, ono je to někdy... hodně složitý, ale já jsem režisér, ale především tak, jsem člověk. Pojďme, poslední věc. Představte si, vy čekáte na svoje děvče, nemůžete se dočkat a potom ona přijde. A teraz jako prší. Jasné, já to nedělám. Cit tam chci mít, vášeň. A zeptejte se, ty třídíš? No. Třídím. Tak jo, na stranu. Upřímně, tak rozpočet není nafukovací, jo, to všichni víme. A na castingu já šetřit nebudu, protože tady hledáme tu tvář, která musí utáhnout tu kampaň, tady prostě hledáme ten ksicht. Ale já to dělám. Jsou všude kolem vás. I za mnou, jo? I za váma. Hlavně za váma. On to scénárista napsal, režisér to zrežíruje, producent to celý zaplatí, ale ten původní nápad je můj. A nade mnou už prostě nikdo není. Je klientka. Ano, dobrý den. Dobrý den. Počkejte, promiňte, vy jste tady dva? Ne. Jsem tady s ním. Tak se nám představte. Tak já jsem Mirek Švácha. Splašil se vám kůň. To rozhodování bude asi těžký, protože jsme viděli spoustu zajímavých lidí. A opravdu pro mě teda osobně je... laťka hodně vysoko. Jo. A můžete na chvilku zvednout to číslo jako až před obličej? Tak. Ahoj. Ahoj. Lásko. Není to špatný, ale víte co? Chybí k tomu trošku takovej, jakoby, taková dynamika nebo život do toho, dejte energii. Takže pojďte a sám sebe překvapte. Překvapte nás tím, co tady ještě dneska nebylo. Teď? No třeba. Jo! To se zbláznil, jste se nebo co? To si děláte prdel z nás. Ale tak já jsem se měl překvapit. Překvapit v té roli, ne? Já se omlouvám. Ale tak vy jste řekl, abych vás... Ozvěte se. Ne. To ne. A tak tenhle se mi líbí. To byl pohybář. Ty to nepochopil, podle mě. Ten text? Tohle taky ne. Jo, v žádném případě. Tak to vypadá na tohle liputa. Klientka je na cestě. Dobrý den, vy jste tady, dobrý den. Vy už zkoušíte? No my tady spíš tak improvizujeme, on pana režisér to má rád, když tady tak trošku mimo scénář. A tak dost, cut, stop, výborný.
kluci, skvělý, to bylo skvělý. Skvělý, děkuji. Díky, v klidu, klidně se. Hele, se taky klidně, jo, klidně. Ten se mi líbí, pánové, skvělý. No tak gratuluju, no. Máte to, jste rád? Ale když jste říkal, že jsem úplně... Chceš to nebo ne? Tak chceš to nebo ne? Chceš? Krásný, máme hlavní hodinu. Nevím, čím jsem jako zaujal. Ale asi ve mně něco je. Ahoj, já jsem Tomáš, herec. Určitě mě znáte z 5 krátkých filmečků Eko.com, který jste viděli a šerovali na samosebou.cz, ale nezvlád bych to sám. Je zatím spousta lidí a tohle je Robert, producent. Já jsem Rostě. To je Rostě, producent, a tady je... Já jsem Richard, já jsem tady za kreativu. Ríša za kreativu. Tak a Tomáš s námi končí a to je výzva. Ahoj. A šance pro vás. Počkej. Ale nic osobního, prostě se s námi okoukal. No ale to je dost osobní. Posílejte nám svoje videa a ten nejlepší nebo ta nejlepší z vás, kterou vybereme, bude hrát ve vánočním speciálu. Takže posílejte svoje videa na samosebou.cz a tam se i dozvíte, co a o čem máte točit. Staňte se hvězdou. Uči, ty vole, to je strašně smutný. Veselé Vánoce.